pravá 2, váže levá 4 a brzda pravá 5. Brzda pravá 5. 180. Pravá 2, váže levá 2. Pravá 2, váže levá 2 a 100. Uplatníku kopne, levá 2 delší. 170, horizont dlouhý, u stromu levá 2 a za ním 30, brzda, pravá 6 na most, nekat a hned levá 3, 50, levá 2 plus delší, 30, pravá 2, váže levá 2, váže pravá 2 plus, do levé 2 a 30 a brzda, odbož levá 5, levá 5. 100 rovnej, levá 2, hned pravá 4 přes horizont a hned levá 3, 30, pravá 5, portel klouže, 100, odboč pravá 7, 30, horizont 50, brzda, retarder, pravá 3, do levé 9, do pravé 4, pravá 2 dlouhá, na parkoviště a 30, pravá 9 zasud. 30, odboč, levá 7, bordel a 100, brzda, odboč, levá 7. Váže pravou 2, 80, levá 3, hned pravá 4, šoto a 120, rovnej. Levá 2, na horizont 30, horizont do pravé 3 minus, pravá 3 minus, váže levá 3 minus, váže pravá 2, probrzdí do levé 3, pravá 2, probrzdí do levé 3, váže pravá 2 přes horizont, 30, levá 2 a 30, brzda, pravá 6, brzda, pravá 6, váže levou 3, váže pravá 3 delší, u stromu utáhne a 30, brzda pravá 6 a hned levá 7, brzda pravá 6 a hned levá 7, 50, pravá 6, váže levá 5 plus, a 120 a odboč levá 6, 50, levá 3 minus, delší a 50, horizont 100, pravá 4 a 120, levá 3 dlouhá, 50, pravá 3 minus, přes horizont a 200, pravá 2 přes horizont a 100. Hotovo. To se tomu nechtělo, vel. Gratuluju.